bylo to hodně těžké. Ale za 3 dny nebo za 4 dny, co jsme to připravovali, kdy jsem dostal nápad, zavolal jsem Karlovi Pražákovi a hned Sparta i Kladno se dali dohromady a udělali neskutečnou práci. Ono je něco jiného, něco vymyslet, ale pak se to musí odpracovat. Jo. Takže já bych sem chtěl všem poděkovat, všem lidem, co se na tom podíleli, protože i když dnešní skóre ukazuje, že jeden tým vyhrál, jeden prohrál, a si myslím, že dneska vyhrál úplně všichni. Jak hodnotí tu atmosféru tady přece, to něco, co Extraliga nepamatuje? Tak já jsem se trochu obával, kdyby vlastně aspoň jednomu týmu nebo dvou týmům o něco šlo. My kdyby jsme hráli, že můžeme ještě skončit 13. Sparta by hrála o 4, možná, že by moc trenéři a manažeři nebyli nadšený tady z toho zápasu, protože člověk se opravdu nemůže soustředit jenom na ten hokej. Nakonec to dopadlo, s tím myslím, že dobře, protože oba týmy prostě už, jestli vyhráli nebo prohráli, tak se nemohli v té tabulce někam posunout a myslím si, že ta atmosféra byla skvělá. A to byl hlavně ten důvod, aby lidi přišli na zápas, užili si zápas, bylo to v co nejlepší atmosféře a pochopili, že prostě, že dneska se hrálo pro někoho jiného než pro ty důvosta. Jak vy vnímáte tu situaci na Ukrajině, že jste měl ty zdravé cykly? Já si spíš vyjadřuju, a co mi je hrozně líto, když vidím, jak lidi prchají z Ukrajiny a vemou si jednu tašku a matky a děti se loučí s tátama. A to vedou bojovat a nevědí samozřejmě, jestli vůbec ještě někdy uvidí svou rodinu a doufají, že svět se o ně postará. A to si myslím, že byl ten důvod, proč jsme dneska hráli ten zápas. Jaký jste viděl třeba to choreo celý té arény v těch mutrůžitých? Ono to je, i když si člověk řekne, že to je trochu exibice, pořád se člověk, ale člověk se ten hokejista pořád musí soustředit na ten hokej, takže jo, některé věci jsem si všiml, ale že by jsem pořád koukal nahoru na to, byly tak to ne. Já jsi si to zažil už hodně, dojelo tě to třeba ta atmosféra toho zápasu, že to bylo speciální? Tak my jsme věděli, že to bude speciální, proto se to dělalo. Nakonec se dopadlo tak, že jsme se mohli víc soustředit na tu zprávu těm lidem, že jsme tady všichni, aby jsme pomohli. A ne vyloženě na ten zápas, protože ten zápas vyloženě nic neřešil v tabulce. Jaký to mělo dosah celosvětové, když se tam ozvali Gary Bettman, věděl o té myšlence, sama NHL tě podpořila finančně. Nebo ne tebe, ale si ukrajinský lidi. Tak když se to začalo organizovat, samozřejmě nás nenapadlo, že by to mohlo být takhle veliký. A my jsme doufali, že přijde minimálně 10 tisíc na zápas. Tlačil nás na jednu stranu, tlačil čas. Bylo nám řečeno, že hrát 17-20 v Praze je hrozně těžký a že lidi pořád pracují. Bylo úterý, takže spoustu věcí šlo proti nám, ale nakonec jsem rád, že fanouškové pochopili tu zprávu, kterou se snažíme vydat, že chceme prostě pomáhat, pokud to jde. A tebe uklidňovalo, když jsi viděl, jak včera i dneska, jak ty lísky mizej, že se to povede nakonec? Tak já věřil od začátku, že se to prodá. Tak mě zapojeno, že Kladno Sparta vždycky byla rivalita a většinou, když jsme tady hráli, tak říkám, že bylo úplně plno, bylo skoro plno, plus do toho, co tady řešíme poslední 13, no, takže to všechno se k tomu přičte, takže já jsem věřil, že se to vyprodá, že bude skvělá atmosféra. Ještě si můžeš dát to slovo o tom Gary Bettmanovi a TNHL, jak se taky přidali? A samozřejmě to je skvělý gesto a ještě samozřejmě, když to skončíte ty rozhovory, já osobně prostě musím natočit video a poděkovat celý NHL, nejenom to, že věnovali takovou velkou částku, ale zpropagovali ten zápas a myslím si, že každý hokejový fanoušek v Americe, v Kanadě a možná v celém světě ví o tom, že se konal tenhle ten zápas, což je skvělý. Možná to je víc než ty peníze, které přišly. Vy jste se zastal Rusů žijících v Česku, pozorujete nějakou podobnou agresi kolem sebe třeba? Já jsem spíš čet o tom, mrzelo mi to, když jsem to čet. Na druhou stranu, já jsem pravoslavný víry, takže v našem kostele se setkává spoustu Ukrajinců a Rusáků a žádný problém jsem vyloženě neviděl. Teď máte dlouhou dobu do baráže. Jaký bude těžký udržet ten tým při tom čekání na tu baráž? Několik věcí jsem říkal po klukům po zápase s Brnem, dneska jsem to znova zaopakoval. Bude to něco těžkého. Já ani trenéři, ani hráči, opravdu nikdo neví, jak trénovat. Jo, protože to je poprvé v historii,
kdy tým čeká 40 dní na to, aby hrál o všechno. Přirovnal bych to k vojákům, kteří se připravují na válku a nevědí, co je tam čeká. My nevíme opravdu, čekáme. My půjdeme, samozřejmě půjdeme proti týmu, který je unavený, může být zraněný, ale na druhou stranu on už on prostě hrál každý druhý den a hrál o všechno každý zápas. Na rozdíl od nás, my se připravujeme, ale nejsme v tom boji, takže bude to pro nás hrozně těžký, možná daleko těžší než zápasy v extralize. Ale my se musíme na to připravit, protože nevíme, co nás čeká. To je všechno individuální. Jako ještě prosím tě. Jenom z první ligy neříkáš si, že a nemyslím to nějak gratulující, že jste to měli nějakou? Ne, vůbec ne. Já věřím týmu, který máme. Já věřím tomu, že pokud se udržíme, tak 80-90% hráčů se budu snažit udržet v týmu a věřím tomu, že budeme hrát daleko důstojnější roli, budeme hrát doma, budeme hrát na malém hřišti, budeme hrát před našimi divákama a věřím, že můžeme opravdu hrát daleko, daleko lépe nebo ve vyšší prostoru ty tabulky než letos. Ale na druhou stranu tohle to pro nás bude asi nejtěžší boj a na to se všichni musíme připravit. Já to ještě 80-90% kádru i ty. Prosím. Jestli bys mezi těch 89 až 90% kádru patřil i ty? Samozřejmě teďkon, já jsem poslední dva měsíce moc netrénoval. Občas hraju ve čtvrtý léně 7-8 minut. Takže kdybych já měl teďkon rozhodnout zápas, tak samozřejmě na to nemám. Ale mám 40 dní na to, aby jsem se připravil. Vím, že můžu do toho šlápnout teďkon. Vím, že mě nic tomu nebrání, pokud budu mít na to čas. A připravím se, jak nejlíp budu moct na tu baráž a pak od toho se odrazím. Jak to bylo těžké pro tebe právě hrát tady ten zápas, když jsi měl plnou starostí, ještě hodinu před zápasem si tweetoval, tak jenom jak to bylo těžké právě zvládnout tu roli hráče a toho manažera, který to má na starost? Tak já jsem o tom mluvil ze začátku a pro mě nebylo klíčové, abych tady předvedl nějaký skvělý výkon. A pro mě bylo důležitější, aby jsem pomohl tu akci zorganizovat. A jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo a pro mě to je vítězství. Utěšilo tě síla ty tvý osobnosti, že se ozvala fakt celá na Harley, Gary Batman, pořád to jakoby máš to radost, potěší to i po těch letech? To víceméně moc neřeším, ale když člověk vždycky může pomoct určitým způsobem. A já můžu pomoct i tím způsobem, že připomenu lidem, že něco se může dít a tam tomu reklamu, ostatní to musí odpracovat, každý má na tom svůj díl.